Kdykoliv, i když se líčím jako vlastně s vizážistkou, tak si vždycky dávám svoji řasenku, pokud nemám dodělaný řasy. Tak či tak vždycky si dáte řasenku a pak si ty řasy doděláváte, nebo takhle mi to aspoň vizážistka dělá. Když jsem za Peťou přišla, ona mi říká, tak bys si dát řasenku, ona pak to doděláme, ten make-up, tak mi říká, a kolko jsi si těch vrstějů dala, té řasenky? A já říkám 1 a ona říká, tak to je brutál. Tak to je brutál. Teďka mám ty řasy úplně jenom tak jako lehce namalovaný, protože jsem byla ráno ve fitku a chtěla jsem se aspoň trošku nalíčit. Mimochodem, ale teda takhle vypadají ty řasy po celým dni v práci, v zápřahu. Namalovala jsem se někdy v 7:30, 7:40, 7:50. Takhle vypadají moje řasy. Po celým dni s Infinity řasenkou od Pola Cosmetics, kterou používám 10 let. Ta řasenka je voděodolná, za prvý, a za druhý je Infinity, protože to znamená nekonečno a ona dělá nekonečný řasy. S touhle firmou spolupracuju 10. rokem a pořád prodáváme vždycky společně opravdu jako stovky řasenek po mé reklamě, protože jsem toho důkazem. Já jsem opravdu za 10 let nepoužila žádnou jinou řasenku. Řasenky mají 2, já používám tu Infinity. Skvěle se odličuje. Myslím, že když něco používáte 10 let stále dokola, tak to něco svědčí, něčemu to napovídá a já ji nebudu nikdy měnit, pokud prostě, já nevím, Pola neskončí, nebo nevidím důvod, proč by měla, tak ji měnit nebudu, protože je to nejlepší řasenka, kterou jsem kdy měla a hlavně jsem na to navedla už velkou spoustu z vás, tak vám tu pozdílím, nebo sdílím vám tu i nějaký recenze, kterými na tuhle řasenku píšete, takže to je základ u Poly. Další, co mají moc fajn, tak mají rtěnky. Víte, že já jsem rtěnkomil, já prostě zbožňuji rtěnky, takže jich používám hodně od hodně firem různý a používám samozřejmě rtěnky i od Poly. Aktuálně mám takovou jako korálovo-oranžovou, která je číslo 109, řekla bych, že je taková pěkná letní barva. Buď si ji můžete dát jako jemně, anebo trošku víc, tak jako já, záleží, jestli poťupete nebo vyloženě kreslíte. Pak mám hrozně ráda tuhle hnědou, už mám taky rozpoužívanou. Hnědá je 118, na někoho může být moc hnědá, takže za mě ideální úplně třeba opálený blondýny nebo brunety. Já tuhle hnědou mám ráda, ještě si na ní dávám ráda nějaký lesk. A jestli milujete červenou, tak mají fakt překrásnou červenou. Tuhle mám teda úplně novou, jsem jim řekla, ať mi pošlou novou. Rtěnka s číslem 104, jestli jste milovnice červené. Paní červená. Úplně je to prostě červená jak svině. Taková ta typická přenádherná červená barva. Takže 104, zapište si to. Ještě jednou vám to řeknu, to, co mám na puse, tak je 109. Tu jsem dopoužívala na Bali a vyhodila jsem ji 106, tu na mě vidíváte hodně často, to je něco mezi hnědou a korálovou. No a z čeho jsem teda úplně jako překvapená, tak už asi, já nevím, nějakých, vlastně před odletem na Bali mi došel tenhle pudr, už mám trošku zdriftovaný, odlepím, zdriftovaný, přes ho měla sebou na Bali. Pudr, který je HD, to znamená transparentní, HD transparentní pudr. Spočívá ten vtip v tom, až se jmenuje satin, jako saténový, fakt dělá tu pokožku úplně takovou saténovou, ale vtip tohohle z toho pudru spočívá v tom, že nemusíte odhadovat barvu pleti. To vlastně znamená, že vy jako si to dáváte na pleť. Já teďka na sebe úplně dobře nevidím, protože vám teďka zaplají blesk, abyste to viděli ještě líp. Ale vlastně vy se tím pudrem jenom zmatníte. Nemusíte vůbec odhadovat prostě, jestli jste světlejší, jestli jste tmavší, samozřejmě pokud nejste úplně černý nebo černošky. On vás prostě udělá takovou jako jenom matnější a nepotřebujete vědět, jaký je to odstín, protože jako propagovat pudry, některý bych třeba i ráda, protože jsou třeba některý i fajn od jiných značek, ale jako je to těžký prostě odhadnout jako tu barvu, takže tenhle je jeden jediný transparentní a dělá vám úplně takovou jako saténovou pokožku. Fakt je to mega rozdíl, nemyslela jsem si to, když mi řekli, že je saténový ten pudr, tak si říkám, co je saténový, ale já už na to dělám reklamu dlouho, takže tohle mi řekli před x lety, takže nějaký saténový, ale opravdu, když si na tu pokožku šáhnete, tak je to fakt jako hustý. Takový úplně jinou tu tvář, jako mám. Teďka už se nebudu domalovat, protože se jdu spíš odmalovat.